To, co bude v druhé sezóně, bohužel ještě nevíme. Ale můžeme si říct, co já bych rád osobně v té druhé sezóně viděl a jakým způsobem by ta druhá sezóna mohla být prezentovaná a co všechno by mohla obsahovat. Ještě než se ale na tohleto vrhneme, tak pro vás mám pár novinek. Jak sami můžete vidět, udělal jsem grupu pro vlastní diváky a tak nějak všechny hráče Call of Duty multiplayeru. Takže tady máte název grupy, tady máte i číslo grupy. Protože někteří z vás se mě ptali, na čem hraju a jestli by se někdy mohli zahrát se mnou. A já odpovídám jasně, můžete, let's fucking go. Stačí jen se přidat do té grupy a jakmile mě uvidíte online, tak se napojit a na mě pozvat do hry. Takhle vlastně jednoduchý to je. Zároveň pokud třeba hledáte nějaký spoluhráče, tak tohle to je ideální nástroj, jak se s někým spojit a zahrát si ve více lidech. Další věcí je Twitch. Jak si asi někteří z vás všimli, tak u pár posledních videí jsem začal dávat svůj Twitch do popisku. Momentálně nestreamuju, ale v následujících dnech, lomeno týdnech, mám v plánu opět a zase streamovat. A budu streamovat převážně asi Call of Duty, Battlefieldy, tyhle ty věci. Pokud by někdo preventivně chtěl tam mít follow a vědět o tom, až budu streamovat, tak je to již tak v popisku videa. Dál jsem nestihl udělat video o updateu do Modern Warfare 2, kde vlastně byla přidaná Chimera jakožto nová zbraň a Shipment jakožto nová mapa. Jenom rychle se k tomu vyjádřím, Chimera je naprosto boží zbraň, momentálně asi moje nejoblíbenější zbraň ze hry a ano, Honey Badger z Call of Duty Go se opravdu vrátil, pokud teda víte jak ho nastavit, když tak vám sem hodím klásu, pokud byste chtěli nějaký aspoň trošku nejpodobnější setup. Co se týče Shipmentu, tak klasický základní Shipment, za mě osobně ten nový Shipment, co přidal, je fajn. Je to klasický Shipment, není to rozbitý Shipment jako z Modern Warfare 1, jen je tam problém, že je hrozně tmavej. Tím pádem vánoční Shipment je 1000x lepší než ten klasický. Ale je to Shipment, takže tam jako není moc co vysvětlovat, tu mapu sakra všichni známe a všichni víme, co od té mapy máme čekat. No a teď se konečně po 2 minutách jdeme vrhnout na to, o čem tohleto video je. A to je o tom, co nás čeká v druhé sezóně. A rovno vám řeknu, že já sakra nevím. Já naprosto vůbec nemám ponětí ani tušení. Sice na internet nedávno uniklo pár věcí, které by v druhé sezóně mělo být, tím pádem vlastně jedna předělaná mapa z Call of Duty Ghost a nějaký nový operátoři, ale vesměs toho nevíme nic moc, ani tyhle ty v úzovkách uniklý informace nejsou potvrzený, takže opravdu momentálně nevíme. Co se týče map, byl bych hrozně rád, kdybychom tuhletu následující sezónu dostali mapy 4. 2 při vydání a 2 v průběhu. Jako takhle, map v té hře je opravdu málo. Tím pádem v této sezóně bych byl opravdu rád, kdyby se dostali aspoň 4. S tím, že mi je jasný, že jedna mapa bude 100% remakeovaná neboli předělaná do aktuálního dílu Call of Duty. Kdybych měl vybrat nějakou mapu z Call of Duty Ghost, tak by to bylo určitě Departed a nebo Collision. Tyhle dvě mapy byly DLCčkový mapy a byly strašně super a vůbec by mi nevadilo, kdyby byly předány do Modern Warfare 2. Pokud bychom vytahovali nějakou ještě starší mapu ze staršího dílu, tak bych vybral Lockdown z Modern Warfare 3, nebo i mapu v Praze, anebo High Rise z Modern Warfare 2. Tyhle ty mapy bych celkem i rád viděl ve Modern Warfare 2. Je jasný, že nejradši bych byl za mapy, které jsou z brusu nový, ale tak nějak mi je jasný, že se toho úplně nedočkám a nějaká remakeovaná mapa tam bude. A tohoto jsou mapy, které bych v té hře opravdu rád viděl. A když se podívám na zbraně, tak je mi asi jasný, že úplně nový zbraně nedostaneme. Takže bychom taky se opět vrhli k nějakému remakeu. Strašně rád bych v té hře viděl ACR-ko. To asi všichni. ACR-ko je jedna z nejoblíbenějších zbraní snad v historii Call of Duty a tuhletu zbraň bych strašně uvítal. Zároveň, když už jsme u těch asaltek, tak bych přidal G36C. Tady ta zbraň mi přijde, že úplně vymizela z moderních her, že v žádný moderní střílečce není G36C, přitom je to tak strašně super gana. A když se vrhneme na SMGčka, tak tam bych 100% přidal UMP45. Asi se všichni pamatujete legendární UMP45 z Modern Warfare Vojky, tak přesně tuhletu zbraň bych přidal i do aktuální Modern Warfare 2. A co se týče killstreaků, tak tam se asi žádný změny úplně nedočkáme, ale bylo by super, kdyby do té hry třeba přidali Gardoga nebo Rileyho z Call of Duty Ghost, anebo Trinity Rocket právě taky z Call of Duty Ghost. Když přidávání killstreaků a scorestreaků jsme viděli jenom v Call of Duty Black Ops Cold War, doufám, že se toho tady dočkáme taky. Protože ty killstreaky tady jsou sice fajn, ale chtělo by to ještě nějaký přidat. A zároveň všechny tyhle ty věci, jako mapy, killstreaky a zbraně, co jsem to o tom videu řekl, tak jsem právě vybral sérii buď to Call of Duty Ghost nebo Modern Warfare 3, protože to dělají ty samý vývojáři, co právě vyvíjí Call of Duty Modern Warfare 2. Takže proto máme největší šanci tyhle
ty věci dostat. Mohl jsem vybrat daleko lepší mapy, zbraně anebo killstreaky z Black Ops série, ale tam ta šance, že bychom to dostali, není až tak velká. Každopádně mi když tak dejte vědět, co byste chtěli vidět vy v následující druhé sezóně, jestli byste taky chtěli tolik map, nebo vám stačí aktuální počet map, když tak mi tohleto všechno dejte vědět do komentářů. A já se s váma loučím a uvidím se někdy příště. Mějte se hezky a zatím čus.